Tohle bude takový krátký oznamovací video a ta informace je, že mám nový kanál. Respektive mám anglický kanál, založil jsem se anglický kanál, prostě jsem se řekl, tak proč ne, že jo, tak si tvořím anglický kanál, budu na něj točit prostě videa. A bude to asi tak, že na něj prostě budu točit jako hlavně hry jako Roblox nebo Minecraft možná aj. A co se týče nějakého toho programování, tak asi toho Robloxového, I guess. A možná tam bude i nějaký to viry, antiviry, něco takového, možná tam bude. Uvidíme to, tam, když tak napište do komentářů. Takže jo, asi tak. Takže jo, to je všechno z tohle informačního videa a čus.